Naše komise má velice komplexní záběr, protože se zabývá kohezními fondy, zabývá se budoucností kohezní politiky, což má vazbu i na dopravu, kterou se teď zabýváme, a též na rozpočet Evropské unie. A zase naše komise tím, že právě se zabýváme fondy a máme takto široký rozsah, tak to má dopady i na ostatní komise výboru regionů, protože tam je velká provazba to, co se týká naší komise. Obecně musím říci, že to, co já vnímám na naší komisi jako jedinečné, to, že každý přichází z jiné oblasti a každý z těch členů má zkušenosti praktické a má nějaké vlastní zaměření. Což znamená, někdo se zabývá evropskými fondy jako na přeshraniční oblasti, někdo má odlehlé regiony, někdo se zabývá něčím dalším a jsme skutečně schopni dát dohromady komplexní názor. Musím říci, že obzvlášť v naší zemi, v České republice, ale i v dalších zemích je vidět to, jaký příspěvek kohezní politika a fondy Evropské unie vlastně přináší. Pro nás je základní, abychom byli schopni tyto projekty představit občanům, aby je občané vnímali jako své vlastní. Já osobně musím říci, že pro nás kohezní politika přináší neuvěřitelný příspěvek právě proto, že když si uvědomím, co jsme ve městě Plzni udělali za poslední léta, tak bez kohezních fondů bychom toho udělali naprosté minimum. Většina toho byla navázána na kohezní politiku, na fondy Evropské unie. Jako příklad mohu uvést mimo jiné třeba úpravnu vody, kdy máme teď jednu z nejlepších vod, které existují nejen v České republice a skoro v Evropě, takže voda, která teče v Plzni, odpovídá prakticky balené vodě, kterou si koupíte v krámě v obchodě. Další příklady jsou velice pozitivní, fungují tam a skutečně říkám, že tak je. Pro budoucnost je teda pro nás zásadní zjednodušování fondů a samozřejmě to, co vydáme jako, bereme jako nosné, tak to je způsob, jakým způsobem budete uplatňovat fondy. Což znamená to, jakým způsobem vlastně budete naplňovat evropskou prioritu. Jestli evropskou prioritou je zaměstnanost nebo snižování emisí CO2, tak se domnívám, že my bychom právě na oblasti v regionech a v místě měli určovat, čím to naplníme. Jestliže vám jde o zvyšování zaměstnanosti, tak v některých oblastech samozřejmě to bude znamenat výzkumná centra, v jiných oblastech to může být cestovní ruch, což znamená, my bychom chtěli, aby právě celý přístup šel ze spoda, aby bychom byli schopni určit, čím dosáhneme lepší přidané evropské hodnoty a čím dosáhneme většího vývoje prostě pro Evropu.